my se samozřejmě nebudeme cítit dobře, protože jsme to nezvládli a bohužel, kdyby jsme do toho nebo špatně jsme do toho utkání vstoupili, 15-20 minut nám trvalo, než jsme si zvykli na terén, než jsme si zvykli na agresivitu soupeře, na soubojovost, takže nám to nějakou dobu trvalo, až jsme třeba soupeře do nějakých golových šancí úplně nepustili. Myslím si, že náš výkon se zvednul až po taky 25. minuty, kdy jsme začali víc kombinovat, ale de facto vytvořili jsme si ten první poločas dvě 100% gólovky, jeden Michal Krmenčík šel se na brankaře a jednu asi v 40. minutě, nebo to bylo jako Považanec, kdy to bylo dobře kombinovaný až vlastně do konce, ale bohužel gólový zakončení to nemělo. Stejně tak bych řekl na začátku druhého poločasu, kdy měl šanci asi Honza Broška. A, takže ten náš problém ve střídání brány, který máme, tak vypadá, že nějaký dlouhšího rázu, protože nám to opravdu dělá problém. A, takže proto pořád stav 0-0, no a domácí čekají na svou šanci, která přišla v tom naší chybou v rozehrávce, kdy tam Michal Jeřábek namazal soupeři, vlastně pustili jsme do breaku 2-1 skoro a skončilo to penaltou, kterou domácí proměně dostali se do vedení a víceméně ještě tím víc nahoru. Bohužel nám vlastně v těch fázích myslím si, že to utkání mělo nějaký extra tempo, hodně rozkouskovaný faulama, nám to jako nevyhovovalo a tím pádem jsme se do té hry pořádně nedostali. Neudělali jsme další standardku, i když si myslím, že absolutně ten faul nebyl před tou standardkou, ale je to naše hloupost. Prostě takovýhle golosta nemůžeme jako zastavit jednou a domácí odkročit na dvougolový rozdíl a to se ukázalo jako rozhodující a pak už jenom dobře bránili a chodili do breaků a to utkání už si pohlívali. Takže já vidím příčiny toho výkonu našeho ve špatném vstupu do utkání, malý efektivní těsněné dopředu a dneska je taková, to, co nás bylo třeba ty předcházející zápasy v lze, velmi dobrá taková odpovědnost a pracovitě směrem dozadu, tak dneska jsme byli v tomhle taky nedůslední a domácí nás tím trestali. Takže gratuluji domácím postupu a my máme další námi zamyšlení a prostě jen tak na tu porážku určitě přejít nemůžeme. Tak co v toho domažnický denník, pane trenére, jste se byl podívat na Jiskru v Chomutově. Jaký poznatky jste si z toho zápasu odnesl a jak se to projekt promítlo nebo projevilo v tom dnešním zápase? Jestli ta Jiskra hrála stejně nebo ne, jestli vaši hráči plnili to, co jste si řekli? Tak nehrála stejně. Tak já musím říct, že když jsem viděl v Chomutově, tak jsem hráče jakoby upozorňoval, že tady nebezpečí je, protože to muselo kvalitní je a ty hráči umí hrát fotbal, dneska do toho trošku ustoupili, stavili spíš na bojovnost, na to, aby jsme hráli my a čekali na naše chyby, oni de facto dneska odzadu skoro nerozehráli ani jedno, takže to, co jsem viděl v Chomutově, tam úplně nebylo, ale dokázali si vypracovat, nebo dokázali vytěžit z těch situací, standardní situace, dokázali vytěžit rychlý přechody do útoku v momentě, kdy jsme zkazili a de facto jim to na nás nestačilo, takže hráli chytřejší než my dneska. Extra nebezpečí ze strany domažec, myslím konkrétně nějaký hráč, který... Jako dneska nebo co jsem viděl? No tak je tady víc jakoby, jako chytrých nebo kvalitních hráčů, ale v Chomutově si myslím, že určitě nejlepší byl Mužík a Rušný. Dobře. Zeptám se ještě na kádr, který jste dneska přivezl sebou, jaký je rozdíl proti Lze, jestli jste ho trošku... Tak já se nevedu, tak tam asi byli tři hráči, kteří hráli vlastně tak, když si stali třeba Liberci minulý utkání, ale ty další hráči jsou taky ligoví hráči a prostě myslím si, že by to mělo být na tom čišti prostě vidět a kdy jim dát nějakou příležitost nebo šanci než takovýmhle utkání, takže to není výmluva a prostě mě i v tomhle složení, který jsem postavil takový složení, který jsem věřil, že je schopný to utkání zvládnout. Já jsem tady asi 4,5 roku a de facto jsme nikdy nevypadli jako se soupeřem, který třeba hrál nižší soutěž, jako když to řeknu pohár, no, ale taky jsme to vždycky hráli s těma hráčima, který třeba nebyli v základní sestavě ty utkání před tím Lizem. Poslední otázka v 75. minutě, protože myslím, že to bylo střídání toho klub Dino, tam se to potom trošku měnil rozestavení hráčů nebo stav, jak jenom jsme se to prozradil, co jste tam... Tak prohráli jsme 2-0, tak nebylo na co čekat, takže jsme to stáhli na 3 obránce a přidali jsme tam další útočníka za obránce. Děkuji.